Nebyla. Hodinky! Kvalitou, vole.
Pepe, ty to každý viděl, kam to kopne. To všichni vidějí, kam to půjde. Všichni vidějí, že to nemáš. Taky jsem dostal od něj až tady, ty vole. Ne. Jak by to měl, ty vole, když u toho vstál? Jednou je vemeno, tak na to má právo. Tady to je, vole. Jak je na to, milé? Leží, leží, leží.
To se jo taky je to hoj. To by se tam stalo. A já No, já to já vím přesně jak to je. Já nevím, jak to tady... Jo, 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 jo
Takovýhle volně, nech se vás tam nepochytně potká víc, vole. No, tak je to tam, že trošku volili. Děkujeme náhodným kolegům. Máš naše lidi to bylo. Jo, vyhrál. Kubo, vyhrál. Vyhrál jsem.